Pojď! A už nám to skáče z lodí.
Rozvan, všichni ho moc dobře znáte. Ale, co se tam děje? Druhým kole časem 47,570 získal
dostává družko Leštiny. To je pravice. Líšnice časem 46,758. Vítězilo mužstvo Křemačova. Křemačova. Výštice, čas 108,164. Časem 111,012 končilo domácí družstvo z Doubravice. Já se s váma pěkně učím na svou osobu.